Tak zdravím vás všechny příznivce kanálu Naivní cyklistiky. Dnešní loudání bude ze Znojma. Valím na start. Příprava a kondice jako vždycky ideální. Málo spánku. Turbo nějak pokašlává. Motor nic moc. A o vejfuku už vůbec nemluvím. No, takže dneska to zkusím nějak obět. Zase přiměřeně aktuálnímu stavu. Loni jsem to jel za 2 hodiny 4 minuty. Letos to vidím tak o půl hoďky pomalej. Bude to zase pro mě peklo vedro. Ideál pro křečáka. Tak jdeme na to. V té variantě trip, to znamená, pokud jedete tuto večeru Transbrody, zítra ne, my jsme ještě s Kačkou, Kačka jezdí zítra dětský, já už bych byl mrtvej, ať to jede. No a ano, ať to jde. Také informaci, že součástí celého startovního kola jsou tentokrát Sváťa Forst společně s organizačním týmem Veloserie připravili opravdu parádní grevo stezky až na Vranov. Myslím si, že po nějakým tom vzdě, po nějakých burčáků to určitě zítra přijde vhod. Jezdí se žlutými tabulkami, to znamená v rasuce, ale tady ve Znojmě, protože ten profil trati je takový spíše třečkový, není to provýšení a převýšení tak velký, tak se připli modrý číslo a jděte do toho na trasu B, na tu královskou trasu. A vlastně je samozřejmě moc rádi, přejeme vám štěstí. Takže pomalu, ale jistě, prosím, vyrážejte do startovního koridoru, zařaďte se nám tam, aby jsme toho unikátního mezi Vinicemi, ne s velkým přemýšlením, ale o to s rychlejším tempem a s legendárními občerstvovacími stanicemi. Pan starosta František Koudela už je připraven ke startovnímu výstřelu a my jdeme startovat za 5 vteřin. Připravte se, zacvakněte pedály a my odstartujeme kdykoliv během následujících 3 sekund. A máme odstartováno! Pan starosta František Koudela slavnostním výstřelem vypouští stovky a stovky nadšených cyklistů, kteří přijeli na Jižní Moravu, přijeli do Znojma a okolí zúčastnit se 25. ročníku finálu. Tak už jsme dojeli. Hlavně v klidu. Po chodníku prej, ne? Taková stresová záležitost. Jo, zbytečný stres.
zdravím, dobrý. Ahoj. Bacha, bacha. A už to leží. To je hned, tyhle. Tady se to stejně nevyhrává. Tomáši, jsi to ty? Čau. Já si nebyl jistý. Čus. Tak jak to vidíš? Snažím se, no. Ve čtvrtek Praha ještě v Praha. Koustovka na rozhýbání. Tam jsem trpěl zase. Ale jestli chceš, tak jeď, já pojedu nějak lážu pážu. Aha. To mi říká dosedí. Nekeče a maty. Ty vole. Já jsem říkal na startu pojedu pohodu. Takže jako vždycky. Na sračky. Od začátku. No. Jsme stihli pokecat. Ať jsou tepy ještě vyšší.
dneska. Dobrý kostí čas. Kamera Hapala z Premium Hotels. Martine, kdo to je? To má nějaký oldschoolový kolo. To je nějaký hec, ne? Není to Martin? Kdybych si ho docvaknul. Pozor! V tom prašanu, ty vole. A hovno, ženská přijde na první rozkruva. Pašili. Kecá. Snažím se makat a je
Otázka, jak dlouho ještě. To mě zase připaluje. Ty krása. Tak to čau, dej dva moc Merida. Jedu jak hovada. Prosím, doplní. Jo. Děkuju. Tlačí to dost za to spoň. Vítr. Proti. Doteďka byl proti. Spíš. Jo, jo, dám si díky. Ty už jsou klidný, tak chci jenom dojet do cíle. Koláčky, ne? Banány by to chtělo, ale serva to. Nestíháme, jen tak tak. Jsem to ještě točí. Tam s ním, abych to nedojel. A tady už to asi fičí trochu dozad. Teda ne trochu. Ale dost, takže to je pecka. 30. kilometr. Zmizní. Ty vole. Mám pít, vole, už jsem pil. Průměr 26,7. Průměr o ty 212. Hodina 7. Thank you.
4. Mezičas. Tyhle, ta panelka, to bylo peklo. A teď taky bude. Já ty vole, aspoň že po větru. Hodina 23, 35. Už to zase vrže. Standa Longa. Na YouTube. Závodnický jméno. Jo. Sice trpím po každý půl stejně. Jo, drása. Já jel tu 60 nebo kolik. Ještě chvíli je odchrchlávám brikety, hliněný. A nevím, jak bude dojezd do cíle, to prý nějaký ne. Ale jestli jsi to nejel, tak je ti to jedno. Počkej, počkej, vole, tak asi dám. Doufám, že to nikdo nepřeznačil. Tady se to jezdívalo vpravo. Že tady se to jezdívalo vpravo vpřelí. A tak asi tady. Někde. Letos je to jinak. Tady pravo, veď? A doleva. Jo. Asi moc nebezpečný. Loudo, ty debile. Hopla až do křoví, vole. To byla pas na loudáka, ty vole. Kdo to byl? Přiznejte se. Paudo, ty chcípneš. Sojový šupy jsou dobrý. Akorát na sníšní hudu je šupo, to pak bude odnosit. Dneska radši nejedu na Sagana. Tak 43. Rád bych si něco pití. Jsem to do sebe vyklopil.
Díky. Díky. Půlka do sebe. Půlka na hlavu. Cečko. Máte do bidonu vodu? Nemáte. Můžu poprosit? Díky. No, možná jsem to lehce prokaučoval. A mi už tam fakt docházelo. A už bych to takhle nedal. Už to bude přežít. Jsem mrtvej. Mám dojem, že mě tam přijdel. Jirka Peterka. Jirko, vole! Co je? Ajaj. Taky to umí, jako já. Já zatím jedu, ale nevím, jak dlouho ještě. Znajmo na nohle. Všichni sesty. Rozmrzaný kanape už se blíží do cíle. Ty
Chtěl bys, on ty, nechci, nechci. Nový kolo, nechci, nechci. S medem. Dvě hodiny 11. Průměr 25,7. Smrdí. Čau. A dneska říká... Jakej louda. Jakej louda. Jo, děkuji. Louda ničím nepohrdne. Snad mě to nezabije. Křeče nebyly.
že guď. Jo. To byl zase Mordor. Časovka, vole. A tak Čimákovic, Atlantis Neumo, domácí bajker. Čau, Špindíra se hlásí síle. Prostě super, že jste do toho šli, i v tomhle větru, i v tomhle tom perným, parným počasí. Jsem do sebe narval jeden ovocnej knedlík, ty vole, druhý už do sebe nenaru. Mám svrklej žaludek, nebo je možná jenom plnej bahna, prachu. Boj vysmrkám jeden záhonek, možná i s bramborama. Jdu si opláchnout držťku na sportsoftu, nechápu. Zatím to vypadá, že 166. absolutně za 2 hodiny 16. Ale možná tam ještě nějaký čísla donahraju. Tomu se snad ani nedá věřit, že bych dojel líp jak startovní číslo. Před 15 minut pomalej, jak loni. Čau, tak jak? První v kategorii. Tak gratuluju. Je, sorry, jsem ti už pinil ruku. Tak znova umej. To bylo hrozný. Ten vítr jako... Kolik čas jsi měl? Zhruba. Takovou 3 minuty hoře než loni. Kousek za mnou? To snad ani tomu nevěřím. Tak, umytej křicht. Jedu pryč, já jsem slíbil, že pojedeme s rodinkou někam k vodě. Takže žádná zdržovačka dneska. On tady ani nějak moc není od nás. Vláďa to montuje z Korexu. Jako na pokec asi by se našlo, ale oni jsou tady zrovna. Čau. Čau. Tak já? Mě uteklo čtvrtý místo o 0,2 vteřiny. Třetí místo o 0,2 vteřiny. Mě spadla flaška. Vládě, ty vole, co děláš? Tam na rovince mi spadla Azar. Flaška. Tak jak? Čau, Toniku. Čau, Libore. Zdravil jsem tě na trati, ale... Já jsem tě viděl, řval jsem na tebe. Jo? A v cíli jsem tě taky podporoval. Jo, díky. Dobře to jelo dneska, já jsem tady doma, takže já to mám. Jo. Já to mám na každý kamen. Paráda. Ahoj, tak se bochop, já tě tam viděl, že jsi to tam řešil, čau. A slyšel jsem, stál jsem frontu na jídlo a Tomáš Girgal dobíhá. A to si běžel rychle. Někde před těma vinicema? Nebo kolem 15. kiláku asi jsem cítil, že něco, tak jsem neměl duši. Pak jsem měl v pohodě a pak zase cítím hubání. A to už bylo tady ke konci, tak jsem to dofouknul a zase 2-3 kiláky a pak cítím, že to je zase v pytli. Zase foukám a zase nic. Viděl jsem tě někde a odkud jsi běžel? Tady 2 kiláky už od cíle toto. A, takže jsem se stejně asi klasicky zakecal. Ještě mrknu, jak to je s tím výsledkem, jestli to jako fakt platí, že jsem dojel líp jak startovní číslo, jsem myslel letos nepovedl. Časem a tak. Prej jsem snad ztratil 5 míst od mezičasu. Takže jsem nejdřív něco najel a pak jsem ztratil ty poslední občerstvovačky. Ale myslím si, že jsem to potřeboval hodně dolejt vody. Tak ještě doplním nějaký data. Čus. Loudání.